Dominik je takovej lehkoživka, který se věnuje novinařině, ale chce být spisovatelem. No a ale zbouchne holku na baru, která se jmenuje Nataša, a to dělá docela často, ale tentokrát ta holka otěhotní, tak se tomu chce postavit čelem, ale nechce s tou holkou bej. Takže vymyslili takový pakt, jak vlastně by to šlo, aby jakoby nebyli pár a neměl navždy ty rodičovský jakoby povinnosti se vším všudy, ale zároveň, aby se tomu postavil čelem. Jirka si myslím, že bude takový hodně milující, rozmazlovací tatínek. I když ho vidím v jeho rodině, jak funguje, tak všechny děti okolo něj jsou rozmazlovaný, ale jeho postava je taková cynická, vlastně snaží se to trošku přežít celý, a Jirka to hraje hrozně dobře. No, hraje se mi to dobře, tak já jsem původně měl hrát to dítě. Konec jsme se na poslední chvíli rozhodli, že budu hrát toho tátu. Já mám jako děti rád, furt myslím, že mluvím jejich jazykem. A vždycky to tak bylo, tak jsem rád, že to konečně můžu nějak využít. No, myslím si, že jeho láska k dětem se teda prohlubuje. A myslím si, že mu začínají solidně tikat hodiny. A tenhle film ho totálně dodělal. Takže holky, držte si sukně.